máme celkem bohatou tombolu, máme slušný občerstvení, doufejme, že nám vyjde počasí. Já předám slovo našemu novému střeleckému obočku. Dobrý den, já bych vás tady taky chtěl přivítat na dnešním závodě na příslušení Beránkovi. Jenom abych vás trochu seznámil s organizací, takže začneme teďka hnedka střílet první runda na baterce, kterou už máme rozlosovanou, takže po ukončení za 5-10 minut dole, aby jsme to všechno stihli. Na baterce to bude probíhat tak, že budeme střílet 3x25, potom těch 6 nejlepších bude ve finále na fleše. Jak říkal tady Dion, chtěl bych vás pozvat, máme bohatou mysliveckou kuchyni, ceny si myslím, že máme dobrý, tombolou budou prodávat nějaký pěkný děvčata. Jenom ještě předám slovo hlavnímu rozhodčímu Zdenkovi Koníčkovi, dalším rozhodčím bude Joška Pavlíček a Zdenek Maňák. Všichni určitě znáte. Muzika začne hrát. Kontraván. Že? Malinka. Že ne, ani rodiče. Co naděláme, že s tím mám to dítě? No, mám s tím dítě hypotéku, tak to s tím nadělám. Jednu ranu, jo? Na druhém místě je pan Skácel, na třetím místě pan Zeman, čtvrtý pan Belíček, pátý pan Pokorný, šestý pan Kovář. Abych vás chtěl všem poděkovat za účast, za vzorné sportovní chování. Chtěl bych poděkovat také naší kuchyni a všem, kteří se podíleli na bezproblémovém chodu těchto střelek. A předám slovo našemu střeleckým, ať vás seznámí s výsledky. Takže já bych začal vyhlašováním výsledků vloženého závodu.
loveckého kola. Vezmeme to od začátku. Na prvním místě se umístil pan Němeček. Na druhém místě se umístil pan Foral Aleš. Na třetím místě pan Palínek Milan. Na čtvrtém místě se umístil pan Rybníkár. Na pátém místě pan Hradil Josef. Na šestém místě pan Slovák Zdeněk. Na sedmém místě pan Dušanský Jiří. Takže na prvním místě se umístil pan Kubíček. Na druhém místě pan Skácel. Na třetím místě pan Zeman. Zdeny, další cena. Ta akvortačka. 166, zelená. To jsou já, nevím na co mě budu. Nevím, co ty bude dělat, ale. Žlutá. 192. Takže další cena bude lednička do auta. Zelená, 126. To si dělá prdel ten. Leo, pojď si proto. A mi to znovu nebylo slovo. Takže divočák. Petra. Znova. Divočák. Zelená. 99. Fakt? No, to si ty vole,
Takže, a poslední cena. Živej beránek. Ten, co je tam venku. Ten, co je venku. No, počkej, Láďa, do nás sem. Ne. Je, žlutá. Žlutá? Jedna. Žlutá? Jedna. 43. Já už to Tak si můžeš být až.